Je to Pavel Valoušek junior a Zdeněk Hruza, kteří startují s vozem Mitsubishi Lancer Evo 9 a mají za sebou již také řadu kvalitních výsledků v absolutním pořadí, jak domácích, tak zahraničních soutěží. Thank you.
stojí vedle ten pášník. Vítězem krkonožské rally se stává Pavel Valoušek, Zdeněk Hruza. Chtěl bych se vítěze zeptat, jak se mu dneska jelo, jak závodil, jak moc náročná byla soutěž. Tak náročná soutěž to určitě byla velmi poznamenaná mnoha variemi. Určitě to bylo i těžké z toho pohledu se koncentrovat správně, potom jsme viděli, jak havaroval. Podmínky byly velmi náročné, troška krát jede stejně je zrádná, těžko se odhaduje, jak to služka po tréninku, jak bude vypadat. Jsem rád, že se nám podařilo dokončit v pořádku a které to včera zraněným, aby co nejdříve se vybrali. Takže taky díky. Nejúspěšnější posádka třetího ročníku v Rally Krkonoše. Tato posádka zároveň zvítězila i ve skupině N. Valoušek senior, který je tady.